Nikdy v dějinách lidstva svět neprošel tolika krizemi najednou, až nás to nutí obávat se o budoucnost. Jsou to klimatické problémy, epidemie, války, narušená diplomacie mezi státy, zvěsti o konfliktech světového rozsahu, které mohou začít kdykoliv. Nakonec si nejsme ani jisti, zda budeme moci vyjít z domu a žít své životy normálně. A jakoby nestačily skutečné problémy, stále se objevují konspirační teorie o konci času, které lidi děsí. A v poslední době se jméno objevuje téměř ve všech zprávách a ve všech skupinách na WhatsAppu El Niño. Vědci a úřady z celého světa jsou v pohotovosti kvůli vzniku tohoto jevu a kvůli dopadu, který může mít na produkci potravin. Proto se mnoho křesťanů ptá, jestli by nebylo rozumné a dokonce bezpečné začít si doma skladovat potraviny. O tomto tématu budeme mluvit v dnešním videu. Konec konců radí nám Bible, abychom si v době krize skladovali doma potraviny, stejně jako Josef v Egyptě? Nebo je to nedostatek víry, protože nedůvěřujeme, že se o nás Bůh postará? Zůstaňte se mnou až do konce, protože dnes se přesně dozvíte, co byste měli dělat podle Bible a co se líbí Bohu. Amen. Ale než začneme, jen vás prosím, abyste se přihlásili k odběru. Na mém kanálu stačí kliknout na to malé tlačítko pod videem, přihlásit se k odběru a potom zapnout zvoneček s upozorněním, protože vám chci každý den pomáhat na vaší cestě s Bohem. Ano? Tak pojďme začít. V poslední době se hodně mluví o této otázce potravin ve světě. Světová populace dosáhla hranice 8 miliard lidí, klimatické změny jsou stále výraznější a vznik El Niño vyvolal nové varování. Tento jev často přináší horko a sucho na velkých plochách, jinde naopak silné deště. Tady v Brazílii se předpovídá hodně deště na jihu a sucho na severu a severovýchodě, právě tam, kde se vyrábí velká část našeho jídla. A všechny tyto situace, jak jste mohli vidět, není jich málo a nejsou jednoduché. Vedou mnoho lidí k přesvědčení, že brzy bude nedostatek jídla a že nejlepší, co lze udělat, je začít si ho co nejdříve schovávat. Takto se informace sdílejí přes WhatsApp. Na YouTube vznikají videa, která o tom mluví a veškerý tento obsah, který učí, jak přežít v tomto světě, je velmi důležitý. Ale zároveň mohou v lidech vyvolávat velkou úzkost a strach. A to především u těch, kteří už vědí o konci času popsaném v Bibli. Nedávno mě sama jedna sestra vyhledala zoufalá, protože dostala video od pracovníka církve, který říkal, aby si lidé začali doma uchovávat alespoň základní věci, jako je rýže, fazole a olej. Protože do konce roku budou regály v supermarketech úplně prázdné. Problém byl v tom, že neměla ani peníze na zaplacení měsíčních účtů, natož aby si mohla uložit jídlo na další měsíce. Odpověď, kterou jsem tehdy dal slečně, je stejná, jakou vám dnes přináším. Důvěřujte Bohu a žijte den po dni. Věřte, že váš život je v jeho rukou a že vám nic nebude chybět. Amen. Bůh už všechno oznámil ve svém slově o tom, co se stane v budoucnosti, abychom nebyli oklamáni ani nežili v zoufalství. Dokonce Bible říká, že v této době, ve které teď žijeme, kterou Ježíš nazval začátkem bolestí, bude mnoho klamu. Mnoho falešných proroků bude říkat věci, které jsou v rozporu s Božím slovem a my bychom si měli dávat pozor, abychom jimi nebyli oklamáni. Podívejte se, co Ježíš odpověděl svým učedníkům, když se ho ptali, jaké budou poslední dny. Když uslyšíte o válkách a povstáních, nepropadejte panice. Ano, je nutné, aby se tyto věci nejprve staly, ale ještě to nebude konec. A když si přečtete celou pasáž z Lukášova evangelia, kapitola 21, uvidíte, že Ježíš vysvětluje, jaké budou poslední události a velké soužení, které přijde na svět před jeho návratem. Ale v žádném okamžiku neřekl, že bychom měli skladovat jídlo ve spíži, ale spíše uchovávat jeho slovo v srdci, protože to je ta nejdůležitější potrava. A pokud by se někdy například stala 3. světová válka, je nesmírně důležité, abyste pečovali o své duševní zdraví. Nejen proto, abyste věděli, co dělat, jednali moudře a vydrželi zkoušky, ale také, abyste mohli pomáhat ostatním a povzbuzovat je, aby vložili svou víru v Ježíše. Proto je důležitější, než mít fyzickou potravu, důvěřovat Hospodinu celým svým srdcem.
V Židům kapitola 13, verš 5 je napsáno, že bychom se měli spokojit s tím, co máme, protože sám Bůh řekl: nikdy tě neopustím, nikdy tě nezanechám. Takže můj bratře, věř, že i když je svět v krizi, ty jsi v Kristu. On je ten, kdo tě chrání, podpírá a dělá zázraky, stejně jako nasytil zástup 5 chleby a 2 rybičkami. Nesoustřeď se jen na okolnosti, ani pouze na zprávy, které slyšíš a čteš, ale posiluj svou víru každý den, protože Ježíš řekl, že člověk nebude žít jen chlebem, ale každým slovem, které vychází z Božích úst. Amen. Bible říká, že na konci časů během velkého soužení skutečně přijde velký hlad, ale to je ještě trochu vzdálené. Nejprve se musí zjevit Antikrist, podepsat mírovou dohodu, musí být postaven 3. chrám a stát se mnoho dalších věcí. Proto jev jako El Niño není ten velký hlad. Je to součást přirozeného cyklu, který se opakuje tisíce let, přichází a odchází a lidstvo jim vždy procházelo. Je jasné, že musíme být pozorní k těmto znamením, ale naše zaměření by mělo být na Boží království, protože sám Kristus řekl, že zítřek přinese své vlastní starosti. Jsou lidé, kteří si přestávají užívat života, protože neustále analyzují všechny možné konspirační teorie a žijí ve strachu ze všeho, jako by všechno a všichni osnovali něco zlého. A to není pravda. Bratři, nejsem tak naivní, abych si myslel, že všechny velké firmy a podnikatelé, politici a vládci jsou hodní. Ale také si nemyslím, že by nás neustále chtěli zničit a vymýšleli nějaké zlé plány. Pravda je, že většina bohatých a mocných tohoto světa chce jen mít více moci a více peněz. Jsou duchovně slepí a jsou jen loutkami v rukou satana. Proto věřím, a je to v Bibli, že duch Antikrista už ve světě působí dlouhou dobu, ale nemá veškerou moc ani nemá všechno pod kontrolou. Ve skutečnosti jedná jen s Božím dovolením a na konci víme, že Kristus bude vládnout na věky a jednou provždy zničí veškeré zlo. A možná se teď ptáte, ale pastore, když se nemáme soustředit na hromadění jídla, proč dal Bůh Josefovi pokyn, aby uchovával potraviny v Egyptě? V tomto případě to byl konkrétní Boží pokyn pro Josefa. Bible říká, že faraon měl sen. Viděl 7 tlustých krav, které byly sežrány 7 hubenými kravami a 7 plných klasů, které byly pohlceny 7 prázdnými a spálenými klasy. Faraon byl velmi zmatený a nechal zavolat Josefa, aby mu sen vyložil. Josef vysvětlil, že ten sen byl Božím varováním. V Egyptě mělo být 7 let velké hojnosti, po kterých mělo následovat 7 let krutého hladu. Poté poradil faraonovi, aby během let hojnosti skladoval jídlo, aby přežili roky hladu. A po výkladu snu byl faraon ohromen Josefovou moudrostí a jmenoval ho správcem Egypta. Josef zorganizoval skladování velkého množství obilí během 7 let hojnosti. A když přišlo 7 let hladu, Egypt byl připraven a dokázal nejen přežít, ale také pomáhat ostatním národům, které hledali potravu. Tak se Josefova předpověď naplnila a stal se v Egyptě velmi respektovanou osobou. Ale chci, abyste věděli, že to byl Boží pokyn pro Josefa, protože Bůh měl větší plán, jak zachránit mnoho lidí, včetně Josefovy rodiny. A dnes, pokud chcete začít skladovat potraviny, nebo už je skladujete, můžete to dělat v klidu, protože to neznamená, že vám chybí víra. Pokud důvěřujete především Bohu a ne věcem, které jste nashromáždili. Jednou Ježíš vyprávěl podobenství o bohatém muži, který se rozhodl hromadit potraviny na budoucnost, ale tento muž velmi zarmoutil Boha. Jeho hospodářství vyprodukovalo tolik jídla, že stodoly byly plné a část jídla musela zůstat venku. A místo toho, aby se o přebytek podělil s potřebnými a žil dobře se vším, co měl, rozhodl se, že zboří staré stodoly a postaví nové, větší, aby mohl uskladnit vše, co vyprodukoval. A v podstatě si bohatý muž začal myslet, že může v klidu odpočívat a užívat si to nejlepší z tohoto světa, protože si nashromáždil tolik majetku, že mu vydrží na mnoho let. Ale byl nerozumný, protože nemyslel na ostatní a nedal přednost Božímu království. Tehdy mu Pán řekl:
Blázne, ještě této noci bude tvá duše od tebe vyžádána a to, co si připravil, komu to zůstane. A téže noci zemřel. A Ježíš ukončil podobenství tímto závěrem. Takový je ten, kdo si hromadí poklady pro sebe, ale není bohatý před Bohem. Když se rozhodnete doma skladovat jídlo, protože si myslíte, že ovládáte budoucnost a jste jediný zodpovědný za vše, chováte se pošetile stejně jako ten bohatý muž z Ježíšova podobenství, protože ve skutečnosti nespoléháte na Boha. Spoléháte na to, co shromažďujete a věříte ve své schopnosti. Možná se tedy ptáte, ale pastore, co mám v této těžké chvíli dělat? A co když se situace ve světě ještě mnohem zhorší? Můj bratře, začni už teď více hledat Boha. Scházej se s dalšími bratry k modlitbě, více čti Bibli a nenech se ničím otřást. Pokud budeš hledat Hospodina celým svým srdcem, budeš litovat svých hříchů a odevzdáš se jemu. Ve tvém životě se bude dít Boží nadpřirozeno. Jak je psáno v Žalmu 91. Budeš přebývat v úkrytu Nejvyššího a najdeš odpočinek ve stínu Všemohoucího. On bude tvým útočištěm, tvým bezpečným místem, tvým Bohem, kterému můžeš důvěřovat. Také tě vysvobodí z pastí života a ochrání tě před smrtelnými nemocemi. On tě přikryje svými pery a ukryje tě pod svá křídla. Jeho věrnost je tvým brněním a ochranou. A nebudeš se bát nočních hrůz, ani šípu, který létá ve dne, ani moru, který se plíží ve tmě, ani pohromy, která ničí o poledni. I kdyby po tvém boku padlo 1000 a 10 000 kolem tebe, tebe to nezasáhne. Amen. Věříš tomuto zaslíbení z Žalmu 91? Podívej se třeba na Eliášův život. Eliáš také prošel velmi těžkým obdobím poté, co porazil proroky Bála, když žil 3,5 roku v hrozivém suchu. Ale co vidíme v Božím slově je to, že se o něj Pán staral ve všech chvílích. Nejprve Bůh přikázal havranům, aby mu nosili chléb a maso ráno i večer. Potom ho živil v domě vdovy, kde poskytl jídlo a obživu nejen jemu, ale také té ženě a jejímu synovi po celé to období těžkostí. A stejně tak, můj bratře, věř, že i ty zažiješ zázraky v této době krize. Amen? Pokud dostaneš nějaké video od lidí, kteří se nazývají proroky a říkají, že si musíš dělat zásoby jídla, protože svět skončí, začni se ptát. Opravdu tato osoba dostala zjevení od Ducha Svatého nebo jedná podle těla? Bohužel mnozí chtějí jen získat zhlédnutí a nemají bázeň před Bohem ani závazek k pravdě. Ježíš v kázání nahoře jasně řekl, že se máme zaměřit na Boží království a svou spásu. Amen. A tak nám budou dány všechny ostatní věci, jako je jídlo, oblečení a vše potřebné k dobrému životu. Takže se nestarejte o zítřek. Věřte, že váš nebeský Otec zná všechny vaše potřeby ještě dříve, než ho o ně požádáte a on je všechny naplní, protože je věrný. Amen. Jsem pastor Antonio Junior. Pokud se vám toto poselství líbilo, sdílejte ho se svými přáteli, rodinou a přihlaste se k odběru mého kanálu. Ať vám Bůh žehná. Mocné ženy. Těším se na vás v příštím videu.